Paťo, zápas se Slaví se blíží, jak se na to utkání těšíš? Tak těším se, je to vlastně zápas o titul a už se blíží finish sezony a jsme rádi, že vlastně je to takto, že ztrácíme dva body a vlastně dá se povedat, že ta šance a je to všechno vlastně v našich rukách. Tak já jsem hlavně rád, že v tom zápase jde o hodně a že se nám podařilo dotáhnout Slaví a doufám, že tomu bude odpovídat i zápas, i atmosféra, která určitě na tom stadioně bude hodně zajímavá. To utkání může hodně napovědět o tom titulu, vnímáte to taky tak? Tak jednoznačně může, ale ještě potom jsou vlastně další tři zápasy těžké, když teraz je ta nastavba, kde se hrá, ale první šestý moment sebou, takže může to být směrodatný zápas, ale určitě rozhodující ještě. Určitě je to důležité utkání, možná spíš pro nás, protože jsme prohráli, tak asi by Slavia udělala obrovský krok k titulu. Na druhou stranu všichni víme, že nás čekají ještě tři těžké utkání ve skupině a ta skupina, jak se ukazuje, je hodně silná a tam vlastně může stačit každý mužstvo, takže z mojeho pohledu buďme rádi za každý bod, který té skupině získáme. Nám se na Slavii dlouhodobě nedaří, ale v několika klíčových duelech, třeba v zápase v Moskvě, jsme ukázali, že se umíme takhle semknout, tak věříte, že tyhle zkušenosti tomu mohou pomoci? Tak to máte pravdu, že v takových rozhodujících zápasech se nám to v minulosti dařilo. Samozřejmě to liga, já si asi třeba vzpomínám, že jsme hráli zápas Liberci poslední kolo, kdy jsme tam remizovali 0-0 a Liberec slavil titul. Takže z toho pohledu je vidět, že asi na ty zápasy dokážeme, nebo se připravit a dokážeme je zvládnout, ale samozřejmě soupeř bude určitě taky chtít vyhrát a o to víc to bude samozřejmě zajímavé. Tak jednoznačně tyto zkušenosti se nedají někde, ty se len získat, nedají se vlastně tak z dne na den, aby přišli, takže může nám to v těchto zápasech pomoct, i když víme, že ty poslední zápasy nám tam nevyšly, ale tak je na čase možno to zlomit. Tyto zápasy jsou většinou vlastně taky taktický boj vyrovnaný, takže je to agresivní, aktivní hra, takže tento zápas vždycky rozhoduje to, kdo vlastně je taky viac, nie že viac nabudený, ale viac taký agresivnější, aktivnější a potom samozřejmě hlavy, co to rozhoduje. Ten zápas bude hodně atraktivní i z diváckého hlediska, jak se těšíte na tom sféru? Já se vždycky těším na takový zápas, vždycky je to něco výjimečného a myslím si, že i v tomto zápase to tak bude a je dobře, že to tak bude. Tak já mám rád, když je vyprodaný štadion, či už je to, samozřejmě tu je to lepší, ale určitě se hra lepší před vyprodaným štadionem jako někde, kde je ta kulisa taká horší.